Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Dneska tady máme Halloweenskou nakupovačku, já ji nebudu nějak zdržovat, jdeme rovnou na ní. Nakupovačku já budu natáčet na dvakrát, protože si nejsem jistá, jestli třeba s nějakou středou ty slavy na koníky neodejdou a ty slavy já chci samozřejmě využít. Takže teď si koupíme chybějící koníky ve slevách a potom ten další part budu natáčet po přidání nových koníků, ale vy to uvidíte v jednom videu, takže, takže to nebude pro vás žádný skok. Jenom budu možná na sobě mít jiný oblečení, jinýho koně pod sebou, že takže to možná bude vypadat jakože že jsem se v průběhu nakupovačky převlíkala, <laughs> ale ne, bude to na party. Takže já mám pocit, že mi z těchto všech koní chybí jenom nemají. Raději si to zkontroluju, protože bych byla fakt neradá, kdyby mi nějaký koník chyběl. Já nevím, prostě vlastně kokoska se rozhodla, že mě bude každý natáčení vytáčet, protože já vždycky zapnu natáčení a ona začne hlodat mříž, že chce vedle k těpíkovi. Kokino, já tě upeču s bramborama a rozmarínem. Ona je fakt hrozná. Ona vždycky všecko sežere u nich ve výběhu, protože já mám rozdělený. Ona kokoska normálně bydlí s orouškem, a s těpíčkem fazolka. S tím, že chodí na návštěvy některý děvčata, jo. A kokoska vždycky je taková potvora nenažraná, že ona sežere jídlo u nich ve výběhu a jakmile to všechno zmizí a vidí, že vedle ještě nějaký jídlo zbylo na té zemi, jo, tak hnedka prostě hryže, v smyslu zbavená, že chce jít k ním vedle, aby jim tam vyžrala i to jejich, jo. Takže kokoska naše je tlustá, jak kdyby měla další čtyři mladý v břiše, příšerný, příšerný, fakt je tlustá jak vepř. A jak když ji nepustím, jo, tak ona si to přelaze sama, ona si to přelíst umí, takže vlastně tak či tak si tam dostane a tím, že ji pustím jenom vlastně oddalím to hodinový kousání, protože ona radši, ona radši otravuje, ona fakt radši mě bude tady vytáčet, abych já ji pustila a když ji třeba po hodině nepustím, tak ona si to potom už jakože přeleze sama, jo. No, takže jako ve finále tak či tak bude tlustá, protože tjde, je to prase nažraný, ale <hým> aspoň tak jako tím, že ji pustím oddálem to hlodání. Tak, dyníčku máme a myslím, že i lavernu. OK, takže vlastně nemajn je jediný koník, co mi chybí, pane bože. Já jsem se tady na tomhle účtě vždycky snažila vlastně doplňovat sbírku magiků. Mám pocit, že minulý Halloween a vlastně mi nezbyly na něj starcoiny, protože tady jsem na to nechtěla tolik utrácet, protože tu jsou ty starcoiny mnohem dražší. Takže jsem si říkala, že se ho koupím příště. A je to tady, je to tady, nemajn, je tak obrovské, že se ani do toho pomalu nevejde mezi tady ty animace a tady ty, tady ty další tlačítka. Nemajn je nádherná, nádherná je, fakt krásná. Uh, jdeme ji rovnou koupit, bude to teda normálně klisna, ačkoliv na mě prostě víc působí jako hřebec, ale a Bude ne nekonečná. Já přemýšlím, jestli tady tomu koníkovi dát jméno Phantom Queen, protože vlastně jak z překladů, vy co sledujete tu novou sérii, víme, tak Nemajn je sestra Galoperovi Klisny Morigen a Morigen je vlastně Královna přízraku. A No, královna přízraku přesně nejde, takže přízračná královna by se dala, když tak tady to jí. Není to Morigen, že jo? Je to nemajn. Takže nevím, jestli jí mám dát tohle. Já úplně nemám ráda ty dvojslovný, uh, ty dvojslovný jména. A nebo jestli jí mám dát normálně klasický jméno, jako jsem dávala k Manuele. A to je Magma. Uh, ta Magma sama nebude plíst. A je to jednoslovný není to takový. A nema, já fakt nemám ráda. Možná kdyby to bylo ještě kdyby to nebylo potom ty dvě slova do jednoho slova. A bylo to jakože jenom Phantom. Jo, prostě mezera Queen, tak by se mi na to koukalo líp, než když je to Phantom Queen. <laughs> je to takový nevím, hrozně mi vadí ty dvosovný jména. Já dám asi tu magmu. tak mi napište do komentáře, jestli bylo lepší dát Phantom Queen, anebo Morige. teda Mor to? Proč píšu to <laughs> Magma. Magma jde domů, protože no, sedí mi to na ní víc. Tak, yes. Tak, už tady máme i nový koníky a já se jich nemůžu dočkat, takže začneme jima. Těhle koníci jsou čarodějky, já to teď řeknu možná až špatně, já jsem se ještě pořádně na jejich příběh nedívala, ale každopádně Alvira bydlí u čarodějky paj a Audra by měla patřit k Sivě. Takže jména, který já jim budu vymýšlet, já jsem původně chtěla, aby to bylo něco co nějak symbolizuje ty čarodějnice, ale vůbec z těch jmen, který tu máme vlastně ve hře přístupný, tak jsem moc fakt jako nedokázala vykouzlit. Třeba o čarodějnici Sivě moc informací není, a u té PAI jsem si myslela, že vymyslím nějaký jméno s alchimií, ale. No, no, pojďme, nebudem to okecovat, pojďme, pojďme na to, pojďme na to. Mám tu připravený jména, ale úplně nevím, jestli mi nějak jako, jestli, jestli jsem úplně splnila svoje, svoje, původní přání dát jim jména podle čarodejnic. Takže začneme tímto koníkem. Protože u toho stoprocentně vím to jméno, u tam tamtoho ještě furt tak jako váhám mezi dvouma možnostma. Takže tady Alvira, která patří vlastně k čarodějnici Pai, tak já jsem chtěla teda něco ohledně alchymie, protože čarodějnice Pai je taky i alchymistka. A no jako moc, moc jsem nevymyslela, jo? Chtěla jsem jako něco, něco epického, ale fakt jsem nic nenašla. No a vzhledem na to, že je takhle jako by obrostlá tím mechem, přemýšlela jsem, že bych jí dala do jména nějak Groot, Uh, což nevím, úplně se mi to asi moc nelíbí, protože prostě na mě působí jako klisna a ten grůt je takový jako spíš prostě kořen, jo. Kořín, kořínky, kořen. Takže je to spíš takový klučičí. No a tím, že je obrostlá vlastně mechem, tak uh, i ten mech se jakože dá počítat do té alchymie, takže si myslím, že OK u toho koníka. Tento koník se bude jmenovat čistě mos, Ačkoliv mos je teda... Ježiš, co tím píšu? Ačkoliv mos je teda mužský mech, uh, tak prostě v té angličtině si myslím, že by mos mohla mít i holka. Uh, mrzí mě, že třeba nejde ve druhém jméně a, je tam o, což jako moso, je taky divný. Je tam i mosy, je taky takový, já nevím, no, mosí. Těžko říct. Mrzí mě, že tam není to a, protože bych jí dala jméno mosa. A budu jí asi normálně mosa říkat. Je to prostě moje mosa. Každopádně bude to teda klisna a mosa jede domů. A můj bože, nádherný jsou ty koně, fakt nádherný. Krásný. Nemůžu si pomoct, ale tyhle koně taky vypadají tak jako slepě. Minimálně ta mosa. Tady ten. No, já nevím, možná jsou taky slepí, těžko říct. Uvidíme, počkáme si na překlad. <laughs> tak a máme tady Audru, která teda patří k čarodejnici Sivě. A no, tady je to takový jako náročný, protože u té Sivě moc toho známo není. Víme, že vlastně ovládá tu temnou magii, ale já mám pocit, že těch temných koní mám jako docela dost, takže tady bych to chtěla nějak trošku rozbourat. Vzhledem na to, že k tady tomu koníku patří lištička, která má v popisu, že dokáže vyvolat bouři. Přemýšlím, že ji dám do jména Storm. A teď nevím, jestli to má být jako stormy, nebo jestli tam přidat i tu čarodejnici, jakože uh, bouř, bouřná čarodejnice nebo čarodejnická bouře, nevím, jak to přeložit. <laughs> Vůbec nevím, co tam přidat. U tady toho koníka já jsem strašně nerozhodná. Jestli tam přidat ještě i to, i, jakože Stormy. A ah, víte, co dáme jí Stormy? Bude to Stormy. A Stormy jede domů. Bože, ty koně jsou tak strašně nádherný. Dneska mi v jedné facebookové skupině vyskočilo, že hrozně řeší, že jsou ty parohy posazený na krku a že nejsou jakože na hlavě mezi ušima. A ostatní tam psali, jak jim to zkazilo úplně pohled na ty koně. Nevím, úplně mi to asi jedno. <laughs> Pošleme je do stáje. Tady se přesuneme na mazlíčky, protože mazlíčky já nemám. Chybí mi jich takhle docela dost. A já vlastně ani nevím, proč si všecko to kupuju, když já to stejně pořádně ani nenosím, ale jak kdyby jsem si to nekoupila, tak já bych... Mm. Tak jo, udělala jsem si něco málo místa a rozhodla jsem se, když vidím počet mazlíčků, který mám, tak jsem se rozhodla, že vždycky s každým setíkem, potom zase jak skončí Halloween a začneme zase barvičky jo, dávat do, do komentářů, tak s každým setíkem si vezmu povinně nějakého mazlíčka, který se ke mně bude hodit. A chci to fakt jako střídat, protože jinak já je nevyužívám. A mě to mrzí, protože mě se nelíbí, ale já nevím, já na to prostě zapomínám, jo? já vždycky si nějak jako voblíknu. Už to, dřív jsem si tu hru upřímně užívala mnohem víc, jo, že prostě koukla jsem z okna, dneska je hnusně, vezmu si svetr, jo, vzala jsem si svetr, nebo vestu třeba. A dneska prostě, já nevím, no, já to tak jako, já jsem to zaplat, třeba po létě, až teďko na ten Halloween, nebo kdy, a přišla jsem do té hnusné zimy vlastně s tílkem. No a teďko se přesuneme vlastně kolem skříně k obchodu. Já si do skříně vyhodím ty mazlíčky Začneme klasicky po pořadě takhle zase od topíků. Topíky já si koupím oba dva, protože ty se mi strašně líbí. Já si ještě asi přiblížím kameru. Sice zase mám nevhodného koně na bandáže, ale já už jsem si to tak jako trošku prohlížela. A vezmu si teda i tenhle. Vezmu si samozřejmě i tenhle. No, tohle to tady jsem tu loni nechala a nechám to tu i letos, protože to fakt ne. <laughs> Tak, máme tu kraťasy a ačkoliv teda se mi nehodí do toho setu, nebudu to asi nosit dohromady, protože prostě v tohle tom období kraťasy fakt ne. <laughs> Ale asi je budu nosit, budu je kombinovat s něčím jiným. Jedny kraťasy, druhý kraťasy, tohle to tu opět nechám, to je prostě hrůzostrašnost. So a přejdeme na hlavu. To má konečně staty, že ty věnečky ostatní, co míváme třeba z toho mit Samru a tak, tak jsou bez statů. A tady se mi hrozně líbí, že s tím můžete fakt i na závody, že to má prostě staty, což je fajn. To, to strašně oceňuju, že konečně máme na hlavu nějaký věneček, který má staty, <laughs> to trvalo. Samozřejmě si ho koupíme, protože mi ten top nesmí chybět a myslím, že se to hodně k sobě hodí. A tohle to je taky naprosto boží, takže ano, ano, bereme všechno. Tak, klobouček jede domů a přesuneme se na rukavice, který, ty já vůbec nevím, jestli si je mám kupovat, já je tu asi nechám, protože já ty rukavice vůbec já ty rukavice vůbec se nestřídám. Hele, tyhle ty já tu asi nechám, protože já fakt ty rukavice tolik nestřídám. Ale líbí se mi tyhle ty dřevěný, tyhle ty kořínkový, takže ty si asi vezmu. A přesuneme se na bodky, kvůli kterým já si to budu muset oddálit asi zase. Takhle si to oddálím trošičku a podívám se na... máme sandálky. Ty jo, jakoby... Asi, asi si je vezmu. Já nevím. Vezmeme si asi oboje, protože těchto těch bot já moc nemám a měla bych je začít jako nosit. Tak, vezmeme poslední boty a tady nemáme nic a přesuneme se teda na věci pro koníka. Já jsem asi zase klasicky ignorant, protože já moc jako ten rozdíl nevidím v tom. U těchhle těch vidím ten, ten, ten rozdíl v těch jako natrhanejch cárech. Ale tady jako se snažím zaměřit se na uh, to, ten porost mechu, jakým jako směrem třeba to roste. A jo, jako malá změna tam je nepatrná, ale... Ale zase jak tak velký rozdíl tam není. Abych kvůli tomu doslova musela udělat dvoje dečky. Takže já, já nevím. Ne, bože, nevím prostě proč. Každopádně tady to je i divně popsaný. A vím, že Alenka říkala, že když si koupila deku, tak jí spadla hra. No, to by byly teda dečky. A přesuneme se na sedla. Jedno... A bereme druhé a přejdeme na úzečky. Oh, tu jsou tyhle. Ty. Zajímavý je, že jedna je o tisícovku dražší než druhá. Nevím, jaký důvod to má, ale ok. Tak, bereme druhou a z těchhle máme všechno. Takže se přesuneme sem. Tu nic není a jdeme na bandáže, který tenhle ten koník nemůže nosit. Jedny druhý a poslední se mrkneme na taštičky, ty jsou myslím na tomhle boku. E, ne, na druhém. Já ty taštičky moc nenosím, ale mně se hrozně líbí tady ta s tím pírkem, takže no. A tady ty mám zase ráda, že jsou takový, taky široký a to zvířátko v tom má víc místa. Já vím, že jsem blázen, ale no, jako nenadělám s tím nic. Tak a poslední. Tak máme tady první setík a já musím říct, že se mi to strašně líbí. A hlavně tomu koni to nádherně sedí. Protože on, jak je zarostlý tím mechem, tak vůbec nevypadá, že na sobě má nějakou deku nebo bandáže. Vypadá to naprosto přirozeně. A teda až na, ten, na ty části nahoře těch bandáží, jo, tam už je to taky uřízlý, už je to jasně jakože to, ale vypadá to, jak kdyby to na sebe krásně navazovalo a bylo to na sebe prostě narostlý. Takže tady ten setík si myslím, že je opravdu povedený a tomu koni fakt úplně božsky sedí. Co mi třeba vadí, tak uh, jsou ty kraťasy, jak už jsem říkala k tomu, k tomu setu, protože je to prostě na Halloween, je to podzimní období a jako úplně kraťasy na tohle podzimní období se mi fakt nehodí. Takže ty kraťasy já budu kombinovat s něčím jiným. A pod toto já si dám nějaký buď hnědý, uh, dlouhý kalhoty, anebo nějaký takovýhle béšový. Uh, když se podívám na věci na koníka, tak uh, na té úzdě se mi hrozně nelíbí to, že tady vlastně nahoře na té hlavě, jo, ta ohlávka jakoby, je provazová a tady ty otěže jsou prostě jenom hnědá textura. Jo, že to taky není prostě lano, je to takový prostě strašně divný. Byla no. bych tam to lano, líbilo by se mi to určitě mnohem víc, ale jinak ten setík je fakt povedený. Ten kůň je naprosto nádherný, úžasný, dokonalej. Myslím si, že to je fakt super. A když se podíváme takhle do tého reální verze, tak i té reální verzi to strašně slyší ten setík Takže za mě osobně 10 z 10. Tak, takhle vypadá druhý setík a já musím říct, že ten první se mi líbí teda mnohem víc, je takový jako propracovanější, tenhle takový uh, víc obyčejný si myslím. Ale tím, jak je ten koník tak jako nastobený, tak si myslím, že to asi úplně nevadí. Co mi vadí je to, že ta původní deka, kterou jsem si koupila na tohohle koně vlastně vůbec není. A aby jsem vám ho ukázala, takhle jako kompletní, tak jsem si musela jít koupit i tu druhou deku, což je prostě naprosto stupidní. Jo, když vydáte, když vydáte vlastně set, který jako by měl pasovat na nějakýho koně, a vlastně na něj nepasuje, protože to prostě není na to plamenou. To je to fakt jako logika. To je jako pardon, ale to je prostě strašně stupidní. No, nicméně. Uh, co se týče jako věcí na jezdce, zase klasika kraťasy, to asi už nebudu opakovat, uh, dala bych tam dlouhý kalhoty na tohle období, ten, uh, ta, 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 korunka na hlavě, ten věneček je naprosto úžasný. za ten jsem fakt jako úplně nejvíc ráda, že je topovej. Co se týče věcí na koníka, tak tam se mi líbí asi nejvíc to pírko na tom sadle, protože ta deka je uh, taková obyčejná, Uh, ty bandáže jsou, je to jakože hezky barevný, ale je to takový obyčejný. No a samozřejmě pírko na zašíčce, jo. U té úzdečky zase, jako jsem říkala u té předchozí, mě vadí to, že uh, ty otěže nejsou lanový, že to je tam taková prostě nějaká textura, prostě obyčejná čára nějaká. Nevím, mohli by už jako s tím něco začít konečně dělat, aby to vypadalo trošku jako otěže a ne jako, já nevím, je to hrozný. <laughs> no. Ten koník je fakt nádherný, líbí se mi ta hřívá. strašně krásně se fotí v, ve tmě, velký tmě, to vám tady ukážu v fotku, jak mu to strašně sluší a já bych to asi tak jako uzavřela, tady ten setík za mě osobně takových, já nevím, 7 z 10, asi spíš, protože tam ten je fakt jako bezkonkurenční ten první. To by bylo teda z dnešní nakupovačky všechno. Já se s váma takhle s tímhle koníkem rozloučím. Ještě určitě bude tokenová nakupovačka, ale tu bych chtěla udělat zvlášť, takže na tokenovou nakupovačku si ještě chvilku počkáme, protože ještě sbírám ty tokeny. Ještě potřebuju mít celkem 287 a mám aktuálně 216. Takže ještě chviličku budeme sbírat, ale určitě bude, nemusíte se bát, určitě si ukážeme, co letošní Halloween za tokeny nabídá. Easy. Já se s váma dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám videjko líbilo, samozřejmě budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku like nebo komentáře. Videjko můžete také sdílet, no a pokud ještě nemáte odběr, většina z vás totiž, co sledujete uh, moje videjka, jste neodběratelé, takže bych byla ráda, kdybyste mě podpořili odběrem, pokud se vám líbí má videjka. S odběrem se nezapomeňte zapnout zvoneček, protože vám bude chodit upozornění, když videjko vyjde. Já se s váma loučím u nějakého dalšího videjka na viděnou. Mějte se krásně, ahoj!